Dobrý den, já vás vítám u tohoto videa, což je zadání prvního semestrálního úkoru, který se jmenuje Binary Hero. Je to kombinace dvou her, Guitar Hero, které asi znáte, a pak ještě staré ruské digitální hry, kde se sbíraly vajíčka, ty vajíčka nesměly spadnout. Ta naše verze se tedy jmenuje, tak vypnu video, naše verze se jmenuje Binary Hero. Jde o to, že budou nám padat jedničky a nuly a my máme zadané číslo, desítkové, a my musíme správně zastavit binární číslo. Takže ovládání je ASDF pro jednotlivé dráhy, máme nápovědu, která nás stojí 1 život a hru můžeme ještě ukončit. Tak pojďme na to. To číslo je C. Já si dám teď nápovědu. C binárně je 1100, což mi teď vzalo život. Zrovna mi tam jdou ty 2 nuly a jedničku zastavím. A tady vidím, že mi jdou zrovna ty dvě jedničky. Tak a jestli jsem někde neudělal chybu, tak teď bych měl vyhrát. Pokračuji do dalšího kola. V tom dalším kole je to rychlejší, 7, to si pamatuju snad i z hlavy. Tohle je 1, 2, 4. Takže potřebujeme... Ne. Taky ne. Potřebujeme mít všechny jedničky 0, 1, 1. Tak teď snad to 0, to už bylo moc. Takže tohle je v pohodě, jedničku tady nechceme. A potřeboval bych teda 0, 1, 1, což teď mi jde ta jednička hnedka za ní 0, tak snad se mi to povede. Jo, povedlo se. Tak 0 tady taky nechci. Teď ta poslední 0 taky ne. A ta 0, která jde teďka úplně vlevo, tak to je zrovna to, co potřebuju. V každém další kole je to rychlejší a je to i obtížnější. My si potom ty příkazy probereme, uvidíme ve cvičení, bychom si měli ukázat, nebo na semináři. Nevadí, když vám bude tady ta konzole blikat, já tady používám funkci přímo Windows, aby to neblikalo, ale vůbec nevadí, když by tohle blikalo. Teď se nedával pozor, jak vypadá Bčko. 1, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Tak ty nuly budou problém. Povedlo se. Tak. A běží nám to zrovna ta jednička, takže se to možná povede. Povedlo se. 4. kolo si myslím, že už asi nedám. Jednička je jednoduchá, to je 0, 0, 1. Bohužel mi tam jde 0. A už mi jde jednička. Takže možná dám i 4. kolo. Zatím bylo pořád vidět, že jsem to měl dobře, ale zkusme si ukázat, když teď udělám chybu, což je 1, 1, 0, 0, a já tady dám zrovna tu jedničku, což je chyba. Pokud tam mám chybu, tak se tam objeví křížek, teď jsem to zase spravil. A teď už je to dost rychle, takže těch chyb asi bude víc, ale povedlo se. Tak daleko jsem se ještě nikdy nedostal. 3 je 0, 0, 1, 1. Schválně zase teďka udělám chybu, což křížek je chyba, vzalo mi to život. A teďka vlastně ty 2 nuly a dostanu se zase dál. Všimněte si, že je to pořád rychlejší. To zrychlení je vždycky... nechám vás, abyste na to přišli. Zase 3, není tam opakování čísel. V bonusovém zadání bude, abyste to dělali bez... dobré. Abyste tam zařídili, aby se čísla neopakovala. Tak 8. Ačko, dám si napověda 1, 0, 1, 0.
To mi zrovna přišlo. Ne. Tak tohle už je... No. Tak tohle je celý konec hry. Myslím, že tohle asi stačí, zbytek si můžeme říct na výuce, detaily k tomu, jak tohle všechno udělat. Není to moc těžké, jenom doporučuji začít dřív. Není to na hodinu, ale není to zas úplně nějak nemožný úkol. Ale pokud začnete 30 minut, 60 minut před odevzdáním, tak to 100% neuděláte, pokud nejste dobří programátoři. Tak já děkuji za pozornost a tohle z tohoto videa vše.